Střelec druhého teplického gólu Filip Havelka byl opravdu nádherný. Možná s Filou se budete soutěžit o to, kdo dal hezčí branku. No, tak my se hecujeme často, takže doufám, že můj byl hezčí. Byla to přece jenom střela Kroucera, možná těžší kop, než měl Filous? Tak těžší kop, tak asi to bylo trošku z jiný pozice, ale prostě to tam padlo, jsem za to rád, že to byl takhle hezký gol. Ono to dneska nešlo nějak z breaku, nešlo to zblízka, ty golovky jste si nevytvářeli, tak jste do toho prostě práskali a jak se znává, velmi účinná taktika na Liberec. Jo, tak Liberec dobře bránil, měli dobře kompaktní tu obranu, těžko se do nich dostávalo nějakýma, jak říkáte, breakama, takže když tam byl prostor se střední vzdálenosti, trenéři nám to říkali, ať to zkoušíme a prostě jsme to vyzkoušeli, dvakrát to tam padlo a jsme za to moc rádi. Dvougolový náskok, nakolik je slibný? Slibný je, ale já už jsem to říkal jednou, že jsme teprve v půlce a na druhý zápas Liberec hraje doma, bude to určitě těžký soupeř, bude to nepříjemný a určitě není nic rozhodlý. Diváci si říkají, s čím Teplice pojedou Liberce, jestli budou jenom bránit, ale to by asi byla sebevražda. To určitě, my určitě do Liberce nepojedeme jenom bránit a uvidíme, co v týdnu, jak se na Liberec připravíme a říkám, uvidíme, s čím tam pojedeme a určitě tam pojedeme uspět, aby jsme ten dvojzápas zvládli a postoupili.